Já vás zdravím u druhého dílu a druhého dne našeho výletu po Sasku. Dneska tady jsme ještě v Chemnitz a pokračujeme ve směru Aue, Zwickau a Leipzig. Na místní tramvaje si mě fascinuje, že tu mají strašně moc na širých tratích kolejové spojky. Tramvajová síť ve městě vypadá, řekl bych, jako běžná tramvajová městská síť. Ale mají tu rozsáhlou síť i příměstských tramvají. Některé tramvaje, řekněme spíš vlakotramvaje, pokračují až 50 km za město. Ve městě je napětí 600 V, ale například tramvaje, co jedou na Stolberg, tak ty tady v zastávce Alt Chemnitz přepínají na 750 V. Tady na návěstidle je napsáno FVNE, což znamená Fahrdienstvorschrift für nicht bundeseigene Eisenbahnen, což je právě předpis pro provozování nespolkových železnic. Tato právě ve vlastnictví místního dopravního podniku. Je tam návěstidlo, který právě dovoluje vjezd na tu trať. Všimněte si tady i PZB magnetu. Nacházíme se na zastávce Technopark, kde je smyčka a tramvaj pokračující za město. Zde musí už stáhnout sběrač a pokračovat bez elektřiny dál. Hezky na naftu. V čemže to sedíme? Údajně v tramvaji, ale mám takový pocit, že spíš v nějakém naftovém autobuse ze začátku 21. století. Nächster Halt Lößnitz, unterer Bahnhof. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Jízda tohle tramvají i v ty 80 je strašně příjemná a co mě strašně fascinuje je to, že zde mají i záchod. Ten se ale při jízdě po městě používat nedá. Právě jsme dojeli do naší cílové stanice Aue, no ale bohužel vlakotramvaj si zde s vlakem ve směru Zwickau ujíždějí a tak zde musíme počkat 50 minut. Aby mohly být tyto příměstské tramvaje provozovány i na běžné železniční síti, najdeme zde na skříni popisky, které známe z běžných železničních vozidel. Dojeli jsme na hlavní nádraží ve Zwickauě a tady jsou odstavený historický vagóny Presnitztalbahnu, které s nimi jezdí na různé zvláštní jízdy, mimo jiné často do Česka, aspoň jednou ročně. Já s nimi byl před lety na Uzedomu nebo v Berlíně a čekáme na vlak, se kterým dojedeme do samotného centra Zwickauva. Tak se nám jedna věc tak nějak nepovedla, respektive mě, já jsem to plánoval. Dojeli jsme na Zwickau Stadthalle a zrovna teď zcela výjimečně to tady končí a nejede to až do centra, takže musíme nudnou, trapnou, obyčejnou tramvají. Sorry diváci. Normální tramvaje zde mají metrový rozchod a vlak samozřejmě standardní, takže tady ty tratě, kde jezdí obojí, mají 3 kolejnice. A tohle je to místo, kde se vlak napojuje.
Dojeli jsme na zastávku Cvikau centrum. Zde na této koleji je normálně konečná pro ten vlak. Normálně zde jezdí teda Stadler RS1. A všimněte si skvělé věci. Je to jedno nástupiště, takže úžasný přestup hrana. A když jdu odsaď od tramvaje, tak já jdu postupně pomalu do pozvolného kopce a tady to nástupiště už je vyvýšený, tak jako ten Stadler. No není to úžasný? Za zmínku stojí, že cestou jsou ještě 2 zastávky, tam ale staví pouze tramvaje a vlak nima projíždí. A kam se vlastně tím vlakem dá dostat odsud přímo z centra? Například i do Chebu nebo Karlových Varů. Já vím, že pro nás Pražáky to není nic cizího, ale mají tady v centru kolejovou splítku. Sedačky v místních KT4 vypadají jako vlastně zmodernizované ty, které se dávaly původně do vlastně tramvají Tatra T3. Že jsou zezadu potažené látkou a mají více polstrování. Dojeli jsme na zastávku Neumarkt, kde se dá přestoupit z jedné tramvajové linky na druhou. Je zde křižovatka a u té je tahle zvláštní spojka. Vysvětlím vám to. Jde o to, že ta tramvaj, když jede odtamtud ze za rohu, tak tam je ten barák moc v křižovatce, takže ona si musí strašně najet jako doleva a pak se připojí zprava. A je tam jenom jedna kolej, která umožňuje tohleto spojení, protože tohle se používá jenom, když linka číslo 3 z tamhle konečný zatahuje do vozovny, a aby to bylo možné v obou směrech, tak jak tam na té straně křižovatky, tak i tady je takhle kolejová spojka. Mně se strašně líbí, když se šetří místem a nepřidávají se zbytečnosti jako ploty, zábradlí a tak podobně. Teď jsme v místě, kde je smyčka, která vznikla na skvělém místě. Trať vedla normálně, že obě koleje byly u sebe a pak každá obcházela blok z jiné strany. Tady vede prostě oblouk na kolej v protisměru a pak ty koleje, co pokračují dál tím směrem, tak se potkají zase na konci tam toho bloku. Jednoduchý, krásný, takhle to má být. Věděli jste, že i vlaky potřebují někdy printery? Ze Cvikova jedeme do Lipska S-bánem, jede tady Bombardier Talent, 2 elektrické jednotky, jede to přes hodinu, máme zpoždění kvůli nějaký závadě na infrastruktuře, pak předjíždění rychlejším vlakem, no, takže nějakých 20 minut zpoždění. Klimatizace tady nefunguje. A nefunguje ani WC. Ale teď zrovna jedem, no tak aspoň něco. A poslední 3 stanice před Hlavákem byly v tunelu. Jsme v Lipsku na stanici Leipzig Hauptbahnhof, což je jedna z nejvytíženějších stanic v Německu a největší hlavová stanice v celé Evropě. Tady v hale na povrchu jsou koleje 6 až 23, ty jsou kusé, a dole v podzemí jsou koleje, které jsou průběžné 1 a 2. Došli jsme na kolej, kde stojí tenhle Regional Express, co jede ve směru Chemnitz. Tohle už je pro Němce téměř unikát. Takovýhle těžký retro s otevíracíma, stahovacíma oknama, zalamovacíma dveřma. To je pro Němce skutečná vzácnost, která běžně není. Milovníci historie určitě ocení i 24. kolej, kde stojí tato jednotka a za ní parní lokomotiva. Když člověk v Lipsku vystoupí před nádraží, tak to nádraží na něj dechne takovým dojmem, že jo, fakt dorazil do hodně velkého města, tak Lipsko je největší saský město a město na mě celkově dýchá strašně moderně.
Přijdou mi naprosto fascinující tyhle vleční vozy, který podle našeho pozorování se dají připojit úplně ke všemu. Někde jsou jenom kvůli tomu, aby zvýšili kapacitu, ale když jede souprava T4, tak to má ten super efekt, že aspoň část té soupravy je nízkopodlažní. Tady vidíte soupravu T4 a co mi přijde hustý, celá souprava, která má nějakých 45 metrů, jede na jenom jeden jediný sběrač, a to díky tomu, že na rozdíl od T3 to má spřáhlo podobně jako T6, takže je možný, aby ta energie prošla tou soupravou. Vyzkoušeli jsme i tramvaj Solaris Tramino, no ale že bych na ní měl nějaký pozitivní názor, to se úplně říct nedá. Sedačky jsou dosti nalepené na sobě, takže se spolucestujícím doslova mačkáte. Ulička taky není bůh ví jak široká a komfort při dobrždění, no tak potom to se tramvaj zahoupe sem a tam asi dvakrát, tak to není úplně to pravé ořechové. Teď jedeme tramvají se ubytovat a když tady hlásí zastávky, třeba teď Viadukt, tak tomu dodají, že je tady třeba fitness studium. Předtím tady hlásili, že cukrárna a podobné služby. Takže takováhle reklama, která se dostává i do hlášení zastávek. Tohle ještě v Praze nevymysleli. A aby to nebyla nuda, tak v polovině trasy musíme použít náhradní autobus. Nesedl jsem si, takže palec dolů, toč vše. Skvělá věc. Check-in byl do 9, tak jsme sem přišli v 10. Byla tady obálka nachystaná, takže jdeme se ubytovat bez jediného kontaktu s lidma. Dostali jsme se na konec druhého dílu. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího dílu, kdy se podíváme do Drážďan, na Moritzburg, svezeme si další parní úzkokolejkou a dojedeme až do Görlitz. Tak zatím ahoj. Zde mají vjezdová návěstidla.